Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude opět tedy make-up tutoriál na značku nebo se značkou Annabelle Minerals. Mně totiž dorazilo pár novinek, ale já vám ty novinky nechci ukazovat úplně všechny najednou. Necháme si to vždycky do nějakého prostě videa tak nějak jakoby průběžně. Ale určitě vyzkouším, mám tu nový make-up, mám tu novou tvářenku, oční stín a když jsem přemýšlel nad tím, jaký líčení bych vytvořil, tak mě napadlo, že bychom si mohli udělat takový úplně jednoduchý, základní, klasický černý kouřovky, teda úplně jako černý oči. Na což já se velmi teda těším. Já už jsem si teda na sebe dal primer, taky od Annabelle Minerals, protože ten jsem používal v minulém videu, takže určitě se můžete podívat na předchozí make-up tutoriál teda z Annabelle Minerals a jdeme rovnou teda na ten make-up. A já tady mám make-up, takhle klasicky teda balený jako všechny make-upy od Annabelle Minerals, 4 gramy to má a já tu mám od stínu Natural Medium a tohle to je Mineral Radiant Foundation. Je to tedy rozjasňující make-up, takže on obsahuje vlastně v základu více slídy. A vypadá takhle, nevím, jestli to úplně dobře uvidíte. No, a ten já aplikuju samozřejmě i jejich štětcem, který je fakt jako bombastický, takže pokud scháníte nějaký třeba štětec na minerální make-up, tak se mrkněte tady na ten, protože ten fakt je jako skvělej díky tomu, jak má hustý a krátký štětiny, tak perfektně ten make-up zapracovává a nemusíte ho používat jenom na minerální make-up, ale i dokonce na tekutý, jo. A je takový jako malej, takový bucláček, takže je dobrý i třeba na cestování, že vám nezabere tolik místa. Tak a já teda nevím, jaký ten odstín bude, ale takhle koukám, že by mohl být úplně OK. Takže začnu zapracovávat a já ho normálně používám i takhle třeba pod oči, i přes oči, abych si vytvořil jakoby takovej primer pak na ty oční stíny. Ty minerální make-upy mají tu výhodu, že oni jsou vlastně takový lehonký na té pleti, že nejsou tak těžký a hlavně teďkon třeba v létě jsou takový jako žádanější než ta tekutá forma klasických make-upů. A navíc vlastně jak to obsahuje ještě ty oxidy, tak ono to tu pleť trochu i chrání vlastně jakoby proti UV záření, což je taky vlastně super benefit, který tyhle ty make-upy mají. A navíc vám vlastně nahradí jak make-up, tak i samozřejmě pudr. Já jsem si právě vybral tady ten rozjasňující z toho důvodu, že on neudělá právě takový ten ultramatný efekt, ale takovej přirozeně jakoby rozjasněný. Možná to vidíte, že ta pleť není úplně taková matná, ale že se přirozeně leskne a to fakt vypadá velmi dobře a pokud jste majitelkou třeba suché pleti, tak by vám tady to mohlo vyhovovat. Samozřejmě pokud máte třeba masnou pleť, tak tam bych určitě volil třeba ten matující anebo ten krycí. Tam už je to jedno, podle mě mají velmi podobné vlastnosti, co se týká jakoby na té pleti nebo jak vlastně celkově vypadají. Když si aplikujete make-up, tak nezapomeňte si ho aplikovat i takhle vlastně na oblast toho krku, aby se to hezky jako sjednotili a pokud vám přesně úplně ladí odstín make-upu i s krkem, tak není jako potřeba úplně ho dávat takhle celý jakoby na ten krk, ale je to lepší, když ho trošičku aspoň takhle z těch kontur tady roztáhnete aspoň trošku jakoby dostracena, aby tam nebyl nějaký třeba velký viditelný rozdíl. A taky nezapomeňte na oblast takhle uší, protože uši by se měly taky jako sjednocovat a klidně můžete trošku zajet i takhle jakoby za, jo, s tím make-upem. Prostě, aby to nebylo takový jako maska. Tak, pleť bychom měli hotovou a teďkon přijde na řadu teda obočí. Já normálně dělám nejdřív jako oči, ale tentokrát udělám obočí a použiju na to tuhletu jejich paletku vlastně na obočí, je to taková multifunkční paletka. Na Instagramu jsem dělal video i na co vše lze tuhletu paletku využít
a uděláme to obočí trošičku víc definovaný, protože budeme mít černý kouřovky a kdyby jsme to obočí měli jakoby slabý nebo ta barva by nebyla tolik jako intenzivní, tak by se potom to obočí ztrácelo díky tomu, že ty oči budou fakt hodně jako tmavý, takže je potřeba je trošičku více zvýraznit. Já teda neříkám, že bych měl málo výrazný obočí, ale i přes toho trošičku víc vydefinuju vlastně, aby to vypadalo upraveněji. Tak, obočí máme hotový. Já jsem se vám trošku teďkon přiblížil, aby jsme viděli lépe ten detail pak u toho líčení očí. Každopádně obočí je tedy hotové, popřípadě potom ho ještě můžeme nějakým způsobem doupravit. A teďkon použiju jeden jediný oční stín teda, a to tu mám tenhle, ten je to v téhleté barvě černé, samozřejmě jak jinak, a je to odstín tedy, který se jmenuje Smoky. Použiju nějaký takovejhle plochý štětec a namočím ho v tom a normálně vlastně ho začnu dávat na to celé pohyblivé oční víčko. Vidíte, že ta pigmentace je teda naprosto krásná. On není úplně takovej jako ultra černý, je to taková hodně tmavě šedá, matná, ale moc hezká teda, musím říct, taková elegantní a ne tak tvrdá právě jako úplně, kdyby to bylo ultra černý. U těch kouřovek je důležité nedávat ten oční stín až moc vysoko, protože my to potom budeme ztrácet tady a budeme to trošku tahat jakoby nahoru. A kdyby se to dali moc nahoru, tak byste to ztráceli a měl by se z toho obrovský hnědej černý flek a nevypadalo by to pak úplně hezky. A když tak pak ten stín samozřejmě, jak se bude ztrácet, tak on bude trošku jakoby mizet, ta intenzita, tak my ho pak budeme takhle ještě tím plochým štětcem přidávat. Určitě bych doporučil, když budete si dělat takovýhle tmavý kouřovky, spíš nejdřív si udělat ty oči a potom až dělat make-up, protože tady hrozí fakt jako riziko, že vám ty stíny budou opadávat a že potom je všechny budete mít tady v té části a můžete si tím zničit celý ten make-up. Já si teď vezmu takovejhle nějaký blendicí štětec a trošičku teda ty okraje začnu blendit. A aby to šlo ještě trošičku rychleji, tak já použiju znovu tu paletku na obočí. Vezmu si tady ten teplý odstín a ten dám vlastně jakoby tady do toho koutku. Ono se to hezky propojí a bude to vypadá velmi pěkně. Tak, když mám oči takhle už rozblenděný, jak můžete vidět, je to fakt jako dramatický kouřový líčení, hodně tmavý, tak si ještě vezmu teda ten tmavší stín z té paletky na to obočí a dám ji ještě takhle na spodní víčko, jako vlastně podklad. A teď si vezmu nějaký ještě užší štěteček, takovej malej a dám tam ještě tu černou, teda znovu takhle přesto. Nebo teda černou, ten odstín Smoky. A dám ho úplně takhle jako až k řasám. Teď použiju rozjasňováč, který mám taky od Annabelle Minerals, který je naprosto nádherný. A ten dám teda do vnitřních koutků, jenom tak jako malinko, zase to nebudu přehánět, ale aby to jenom tak ty koutky jako trošičku projasnilo. Ještě na waterline jsem vám zapomněl říct, jsem dal ještě černou tušku, aby to hezky jako sjednotilo. A teď aplikujte nějakou řasenku a budeme pokračovat dál. Řasenku už máme hotovou a teď doděláme zbytek tváře a dáme si tvářenku a já tu mám tady tu nádhernou, teda v odstínu koral a je to tvářenka, která už v sobě má i trošičku lesku a je to velmi taková univerzální barva, která si myslím, že opravdu bude slušet každému. A dáme jí teda pěkně tady tím štětcem, který je super právě i takhle na tvářenky, můžete ho využít perfektně i právě na highlighter, na rozjasnění.
A jelikož, když máte ty oči už takhle víc jako dramatický, tak už bych to nepřeháněl dál s ostatními věcmi, jako právě s tvářenkou, ani s hrtěnkou. Vždycky bych k tomu volil spíš něco jako nude a takového jemnějšího. A vy prostě jste upřeli ten zrak na ty oči. Ještě teda použijeme trošičku highlighter, ale jenom fakt malinko, tím samým štětcem. Já jsem si ho trošičku očistil. Dáme ještě takhle na vršek, ale fakt jako málo. Ať se to zase neleskne úplně moc, protože už na sobě mám ten highlighting powder, vlastně ten, nebo ten highlighting foundation, takže by to bylo pak už moc. Takže úplně jenom malinkato a já myslím, že takhle je to vlastně hotový. Ještě si dám nějaký balzám na rty. Tak, líčení bychom měli teda hotový. Takhle vypadají klasické, vlastně úplně typické kouřovky, které jsou celé takové černé. A já myslím, že to vypadá fakt jako dobře. Ještě se vám takhle přiblížím, abyste viděli, jak to vypadá zblízka. Není to vůbec žádný jako extra složitý, těžký líčení. Fakt jako vypadá to hezky, je to efektní a vyniknou vám prostě úplně krásně ty vaše oči. To by tedy bylo úplně všechno z dnešního make-up tutoriálu na takovéhle klasické úplně kouřové líčení. A já doufám, že se vám video líbilo. Napište mi do komentáře schválně, jestli se líčíte a děláte třeba si takovéhle klasické kouřovky, nebo jestli spíš máte rádi více jako barevné looky. A to je teda pro dnešek úplně všechno. Pokud jste narazili na můj kanál nově, tak určitě budu rád, když mi zanecháte odběr. Nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádné nové video. Sledujte mě na sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde jsem velmi aktivní a všechny novinky se vám dozvíte dřív než tady na YouTube. Mějte se krásně a já se na vás těším u dalšího videa, což je příští neděli. Čau.